Dobrý den, dámy a pánové. Já bych jenom pro ty, kteří mě neznají, tak já mám diagnostikovanou roztroušenou sklerózu přes 22 let. A chtěl bych poděkovat panu docentovi Talábovi, protože jemu jsem se dostal z kraje do ruky a velice si vážím jeho přístupu a myslím si, že ta léčba v mém případě byla poměrně úspěšná. Na druhou stranu to, o čem bych se chtěl krátce zmínit jako pacient, je to, o čem se nemluví a co jsou ty společenské handicapy, které přicházejí. Samozřejmě, pokud si ještě po dlouhodobém užívání kortikoidů uženete diabetes druhého typu, tak se vám ještě některé věci můžou přidružit. A společensky nepříjemné je, když skutečně máte urgentní mučení, kdy musíte rychle nic neodkládat a je to poměrně časté, tak v tom případě samozřejmě ten handicap je jasný. A stejně tak, pokud jste v situaci, kdy ne vždy se povede vyprázdnit, kam je to potřeba, tak to vás samozřejmě také společensky určitým způsobem handicapuje, obzvláště v případě, že jste veřejně činný. Další věc, která s tímhle souvisí, je otázka vůbec přístupu v zaměstnání. Já jsem se dostal do situace, kdy v podstatě jsem opustil zaměstnání proto, že ze začátku na vás není nic vidět, ten mladý simuluje a je mu nic a jenom se chce někde flákat a nechce se mu pracovat. To je záležitost, na kterou občas pacienti narážejí, stejně tak na to, že jim není přiznáván invalidní důchod, protože přece mohou pracovat. A ono je to složitější v tom, že se některé věci skutečně těžko vysvětlují i zaměstnavatelům, protože ty fenomény, jako je únava, jako je otázka, že potřebujete všude se dostat jiným způsobem, než běžně je zdravý člověk, že vám dělají problémy schody, že potřebujete všude jezdit autem a podobně. To jsou věci, s kterými se setkáváme. Ale stejně to je i nevysvětlitelné v mnoha případech v rodinách, kdy se dostáváte do situace, že ty si lehneš a jako ležíš, ale to není proto, že by člověk byl líný nebo dokonce, že by odmítal se podílet na funkci rodiny. Já řeknu jediný případ, když jsme měli ještě malé děti a křičeli hotovo na záchodě, aby je šel někdo utřít, tak já jsem musel sám sebe přemlouvat, abych vůbec vstál. A ono se to, pokud to nezažijete, já bych to asi nikomu nevěřil, že pro vás je problém vlastně se přinutit, abyste vstali ze židle. Když si s vámi někdo podává ruku, tak je běžné, že vstanete, obzvláště když to je dáma. No ale vy se musíte nejdřív přepnout do módu, kdy nemoc vám říká seď a nic nedělej, do módu bylo by vhodné, abys vstal. Podobně je to v té rodině, nejdřív vyčkáváte a máte pak takovou neblahý pocit, jestli to není trochu jako nevhodné, že očekáváte, že o ty děti se postará ten druhý, protože vy byste musel vstát. A to jsou samozřejmě fenomény, které u člověka, který skutečně slovo lenost opravdu od dětství byl vychováván, že je nepřijatelné, tak je velmi, velmi nepříjemné. Stejně tak je to otázka předsudků v tom zaměstnání. Třeba v mém případě, když novináři a kolegové politici hovoří o tom, jako zasvěcení neurologové, o mé diagnóze, o tom, co to znamená, že nemohu dělat ministra, nebo že nemohu dělat ministra něčeho, nebo že jsem odešel nikoli proto, že jsem se více chtěl věnovat rodině, ale protože jsem nemocný, protože si to jinak neumějí vysvětlit, protože přece proč by odcházel člověk z vysoké funkce z jiných důvodů, než je nemocný, protože přece kdo může, tak tam zůstává a dělá kariéru dál, protože to přece tak má být. Takže jsou to určité předsudky, nepochopení a samozřejmě nezdělitelnost některých věcí, které se stávají. Takže pokud, a je to trochu možná černý humor, ale v případě, že jste na nějaké společenské akci a první, co samozřejmě hledáte, kde jsou toalety, jak preventivně, tak z důvodu aktuálních. Druhá věc, že neudržíte někdy ani větry, tak to je dost nepříjemné, protože vás to dál handicapuje. A samozřejmě nemůžete někde stát dlouho, nemůžete některé věci vyběhnout. Dostáváte se do komické situace, nechci se nikoho dotknout, ale když vidím amerického prezidenta, jak se snaží alespoň udělat 3-4 rychlé kroky, jakože běží a že je fit, tak někdy to připadá člověku komické. A to, že určitý předsudek je, že člověk musí být zdravý, plný energie, aby mohl dělat dobře svoji práci, je podle mě poměrně dost rozšířený.
A to, že i v mém případě politik může svoji práci dělat, i když je na vozíku, i když nemá nohy, i když v některých případech má další potíže, které nejsou vidět, to se v některých případech pořád nepředpokládá. A já si myslím, že tohle všechno, ať už se to týká těch pracovních záležitostí, fungování v rodině, ať už se to týká určitých situací, které jsou nezdělitelné, tak všechno to je potřeba podle mé zkušenosti s lidmi komunikovat. Na mě se občas, nemůžu říkat, že to je každý měsíc, ale třeba několikrát do roka objevují lidé, kteří vzhledem k tomu, že ta moje diagnóza je veřejně známá, já jsem si s ní teda nějak nechlubil, ale prostě to tak přišlo, tak v tom případě se na mě opracejí s určitými dotazy. A tam je potřeba, a to je možná i zpětná vazba pro vás, kteří s námi pacienty pracujete, že spousta z nich se utíká k nějakým posledním naději. Já jsem zaprvé asi největší odborník v republice v tom, co je příčinou a jak se dá vyléčit definitivně roztroušená skleróza. Na to bych mohl napsat publikaci. Druhá záležitost je nejenom příčina, ale i vyléčení, tedy, abych to doplnil. A druhá věc, že se obracejí na mě lidé, kteří říkají, a co používáte vy, jakým způsobem se léčit? A to, co říkal pan docent, to je potřeba skutečně neustále zdůrazňovat. Znají to všichni, kteří jezdí do lázní a podobně, co bereš, jak to máš dlouho, co s tím děláš. Ta choroba je přísně individuální a co platí pro mě, vůbec nemusí platit pro někoho druhého. A ta životní strategie, kterou já jsem zvolil, byla, že důvěřuji svým lékařům a jsem přesvědčen, že tu chorobu nějakým způsobem nepřevezu tím způsobem, že najdu něco geniálního, na co ještě nepřišla medicína a co ještě není dostupné. Myslím si, že i ta otázka důvěry je velice důležitá. A pak bych chtěl říct, že na závěr není žádná hanba a já třeba ty inhibitory serotoninu beru už od dob diagnostiky, kdy pan docent mě dal jako vlastně substituční terapii k tehdy používaným lékům a já musím říct, že mě to i pomáhá vlastně v tom životě, že mě to trochu klidní. Jo? Já musím říct, že v případě, že jsem je potom vysadil, tak jsem byl ještě více podrážděný než obvykle. A to, aby lidé pochopili, že se v podstatě s vámi něco děje a že to není vaše zlá vůle, je možná jedna z důležitých věcí, na které se někdy zapomíná. Vysvětlit lidem ve svém okolí, že to nemyslíte zlé, že to není otázka charakterová nebo zlé vůle, ale že to je prostě projev nemoci. Chtěl bych poděkovat všem, kteří se o nás staráte, kteří nám pomáháte, a chtěl bych vyjádřit solidaritu se všemi nemocnými, protože skutečně některé věci jsou nezdělitelné a já si dobře uvědomuji, že když jsem byl zdravý, tak bych tohle třeba ani druhým nevěřil. Tak ať se dnešní konference vydaří, děkuji organizátorům a přeji zdárný průběh.